Takže jo lidi, pokud se vám tento vin líbil, také o ničem video docela, ale pokud můžete vidět můj vin. Šel jsem do Ketty Corner, tam nikdo nepadal, kolik jsem měl kilů lidí, 7, no. A vkládal jsem do Ketty Corner, pak jsem tu potkal týpka s grapplerem a s drumgunou, tak pak jsem si ho vzal, granatomet jsem neměl, protože grappler je lepší a grapplerem se posouvá nekonečno a tam jsou do granátometu jsou náboje, takže to blbé, ale dal jsem další vin v solech. Jo lidi, jsou to sola, jo. A pokud se vám toto video líbilo, tento vin, tak nezapomeňte. To je vlastně první video, kde mám vin v solech, kde jsem natočil. A pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like, napište do komentářů, jestli jsem hrál dobře nebo ne. A já se vás budu těšit třeba u streamu a zase čau.